knih svých předků jsem slyšela číst, pane, že až do konce vysvobozuješ všechny, kdo se ti líbí. Pomoz nyní mě, opuštěné, nemám nikoho, jen tebe, pane Bože můj. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který Ducha Svatého seslal. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, i v hodinu smrti naší. Amen. Milostí jste tedy spaseni skrze víru. Není to vaší zásluhou, je to dar Boží. Dostáváte ho ne pro skutky, aby se nikdo nemohl chlubit. Jsme přece jeho dílo, stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům. Bůh je předem připravil, abychom je pak uskutečňovali ve svém životě. Vysvoboď nás rukou našich nepřátel, proměň náš zármutek v radost a naše bolesti v záchranu. Ježku, vítej u primičního oltáře. Milí primiční hosté, vítejte na primiční slavnosti, kde věřím, zakusíme Boží blízkost. Maria řekla, velebí má duše Hospodina a můj duch jásá v Bohu mém spasiteli, neboť zhlédl na svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté a jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem, rozptýlil ty, kdo v srdci smýšlejí pyšně. Mocné sesadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. Ujal se svého služebníka Izraele, pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. A toto tajemství má člověk nejenom vykonávat. Kněz totiž není člověk, který koná nějaké obřady, nějaké rituály. Není ani člověkem, který je schopen mnohé věci organizovat. To všechno je samozřejmě důležité. To nejdůležitější je, že je Božím mužem, tedy tím, který zprostředkovává Boha, který učí ty ostatní, aby byli přátelé s Bohem. Kněz je služebník spásy bližní skrze Boží slovo, svátosti, svědectví svého života. Ano, jeho úkol je
Boží slovo hlásat, ale nejenom hlásat, ale Boží slovo žít, nejenom říkat a dosvědčovat svědectvím svého života. Jeho úkolem je vysluhovat svátosti a to všechno potvrzovat svým životem. Mše svatá je velkým díku zdáním Bohu. Já bych chtěl nyní osobně vyjádřit vděčnost. Na prvním místě bych chtěl poděkovat svým rodičům. Děkuji vám za dar života, za to, že jste mě vychovali, a to v křesťanské víře, a že jste mi pomohli pochopit krásu šťastné rodiny. V jejímž středu je sám Bůh. Díky mami, díky tati. Chci poděkovat svým sourozencům, kluky tobě a tobě Haní, a také mému švagrovi, tobě Michale, protože jsi jako můj druhý brácha. Byli jste, stále jste a budete mojí velkou oporou. Ani tobě děkuji za tvoji vlastní rodinu, protože mi to pomáhá v mém začínajícím kněžském životě. A tobě ruky za to, že dá-li Pán, tak budeme jednou moci stát spolu u oltáře. Matko Boží, Matko církve, Matko těch, co hledají, Matko chudých, Matko slabých, Matko těch, kdo volají. Maria, nezapomínej na svoje děti kolaví, na jejich rány bolaví, nezapomínej.